Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Kingdom The New Lands. Stavíme, co se do nás vejde, tady máme teda spousta... Hoši, nestůjte tady, musíme stavět, ne? Tak. Musíme vylepšovat. Tady farma už naplno pracuje. Možná začneme investovat i trošku do lodí už. Co? Asi jo. Boom. Tada! Už to začíná. Tady pak bude muset taky postavit věž a zeď. Ale zatím je to taková předsunutá část naše. Tenhle nemá chudák co dělat, tak tady máš luk. Ještě se jdem kouknout do toho tábora, jestli se tady náhodou někdo už nenarodil. Oni vždycky tak vypadnou z toho stanu, chudáci celý odrbaný, v hadrech jenom. Tak, zase jenom jeden. Musíme teďka verbovat hodně lučišníků. Jak vypadá ta levá strana, už jste to tam dostavili, pánové, všechno? Tam muset postavit ještě tu kamennou zeď, aspoň jednu. Tak. Farma je teda chráněna. Když teda jako nepřišel jsem teda na to, neotestoval jsem to, zdali pak, když bude útok a oni jsou před zdí, tak jestli je zabijou, jestli na ně zautočej, ale asi to nebudeme riskovat. Tak. Dobře. To bylo asi všechno, že? Žádný další útok tady nebude, to už by proběhlo, to by běželi. Takže jdeme stavět. Rozšíříme to dál, protože tady tohle se bude daleko líp bránit, než tohle. Tady tohle daleko od té věže. Moc daleko. Tu věž asi necháme takhle, necháme tam jednoho, zbytečně tam nebudeme dávat dva. To je takový k ničemu. Vy máte nějaký peníze ještě? Nemáte už žádný peníze, dobře. Jo, víte co je ale problém, že oni zmizeli... s tím jsem nepočítal, ono to mizí, já myslím, že to tam zůstane, ale ono to mizí, to je nemilé. No, ty králíčci, ta jejich lovná pole, nebo ta naše lovná pole, tam zmizela už nejsou. To je blbé, to je hodně blbé. No, musíme tady vylepšit zeď. Musíme začít zase kácet, aby tady byla nějaká pole. Protože oni chlapci nemají kde lovit. Taky jelení tady nejsou ani, to je taky dobrý. Peníze nemáme, takže se nemůžeme vydat ani do kempu. To je ještě horší. A je teda, se nám otevřela další farma, ale... Nevím. Kolik to je peněz? Stačí nám to? Dej to sem! Moje! Zlato všechno je moje! Nemáme peníze. Já myslel, že to tam zůstane normálně. Ach jo. Ach jich houvej. No tak chyba má se... On pěstuje zlato. Chyba má se člověk učí. To je samozřejmě jasný. O tom to je všechno. Pojďme. Možná bych měl asi větší výtěžnost z toho lovu, než z té farmy. To asi jo. Navíc ta farma, jestli by to fakt bylo tak, že by ničili ty farmáře, tak by to bylo takový jako hodně nevýhodný kupovat furt ty kosy a jo, dík. Furt je tam posílat. To bylo takový nešikovný hodně. Hodně nešikovný. Tak, další lučišníky. Ikec. No jo, já vím, jsi unavený. Tak, můžeme tady dál vykácet ještě ty... Ne, tady už je ten tábor.
Já to nechci fakt riskovat. Já mám pocit, že bych musel pokácet tohle, ale jako nechce se mi to riskovat, teda opravdu ne. No tak teď jsme na tom trošku zase blbě. Musíme upgradenout pak ještě tohle sídlo. Konečně už. Konečně už to musíme vylepšit. Budeme moc verbovat rytíře. Tak a budeme muset začít financovat tady stavbu lodi. Farma se začíná trošku vyplácet, to je super. Tady to bych chtít teda upgradenout tu věž hlavně. Protože on jak je nízko, tak tam nedostřelí úplně. Z té vyšší polohy to bude mít snazší. Už na nás útočej zase. Palte, palte. Výborně. Easy. Easy peasy. Jsou taky hodně, hodně slabý útoky. Já bych teoreticky mohl postavit další farmu. Uvidíme. Uvidíme, zdali bude potřeba. Možná jo. Možná bude. Vzhledem tomu, že jsem přišel o lovná pole. Budeme začít investovat do lodi. Tak. Je to blbé, no. Přišli jsme o tady tu karavanu, která nám vozila peníze. Přišli jsme o lovná pole. No. Je to špatné. Je to špatné, prosím, pěkně. Je tady někdo ještě? Tak, hezky. Hoši, připravte se! Tak! Co víc mám udělat? Až pod nos se mám ho nahnal. Tak jsme zase úplně totálně bez peněz. To už trošku začínají stavět. Ten nemá peníze. Čeče, možná budeme fakt potřebovat tu druhou farmu asi. Budeme muset našetřit na druhou farmu. Tady jsem postavil kamennou zeď, dobře. Vy taky nic nemáte, co? Tady se blbě loví už. Tady nic není. Tady je pusto prázdno normálně. Pusto prázdno tady je. Budu se vykácet ještě tady asi. Uvidíme. Ale teď nemáme peníze. Tady vůbec není žádná tráva. To je špatný. Můžeme jen tak sedět a čekat. Sedět a čekat, až nám tady naši farmáři něco dají. Super, super. Máš ještě víc? Nemáš víc? Ty máš víc? Ty budeš mít za chvilku víc, ne? Ty to za chvilku sklidíš. Dělej. Už to máš. Už to je. Ne, dej mi to. Jsem ho chtěl podplatit, ale on to nějak nefunguje. Jo, tak peníze nějaký máme. Je otázka, postavit farmu? Jenže když postavím farmu, to máte 3 zlaťáky. Teď otázka zase. Oni utíkají ty farma. Když to bude farma prvního levelu, tak oni utíkají zpátky úplně až do tábora, což je strašně daleko pro ně, takže to by bylo hodně nevýhodné. Takže to musíme bude jednou na druhou úroveň, tak to bude víc jak 3 zlaťáky, tam myslím, že pak je to ještě 7 zlaťáků, ne? Tak nějak, nebo já nevím, kolem, řekněme, že dohromady bude tak průměrně plácnu 8 zlaťáků. Tím pádem pak budu muset koupit ještě minimálně tak 2 farmáře, tak to máte 8 zlaťáků dalších za kosy. Takže nějaký to je drahý, moc drahý, já takový peníze nemám, si budu se vzít půjčku normálně, ty úroky mě pak zrujnujou, budu muset prodat svůj katapult, to je hrozný, nebo mi ho zabaví v exekuci. Tak co tady? Co tady čekáme? Obrana nějaká? Vypadá, že neutočej. No, se z ničeho nic vyplivne.
No, znič tu zeď, ty blbče. Z ničeho nic vyplivne zlaťák. To nevím teda, kde ho vzal. Bůh ví, kde ho měl schovaný, ho radši umeju asi. Ach jo. No proto teda. To vám to trvalo. Tak. Tu pravou stranu trošku zanedbáváme. Upgrademe teda tohle. To už chci upgradenout dlouho. Tak. Pro! 11. den. Můžeme stavit rytíře. Halleluja! Tak, na co zautočíme jako první? Hele, tyjo, tady to docela zničili, ty bláho. Tady budeme muset asi upgradeovat věž, čeče. Teď ale ne, teď na to nemám peníze. Nebo možná tady postavit druhou linii, asi už. Ježíš, tak utíkej. Tady jeden jenom zase? Ne, druhý tam je. On je schovaný, on nechce normálně, jenom se nechce. On viděl pak to zlato. A už se mu chtělo. A pojďme naverbovat ještě ty z toho vzdáleného kempu. Potřebujeme fakt lidi, máme jich málo. Potřebujeme víc lučišníků. A pak musím upgradeovat, nebo spíš postavit novou linii na pravé straně. Ale to bude chtít hodně zlaťáků, protože tam musím upgradeovat až na kamennou věž rovnou. Což bude drahý. 4 joudové. Snad to stihneme. A ještě naženeme nějaký tady jeleny. Snad. Ještě. Já vás... Aha. Tak aspoň jeden. Mě zajímalo, jestli na to je nějaká finta. Většinou se by to podařilo. Ale poslední dobou nějak utíkají. Ne! Ach jo. Přitom mi to přijde, že to dělám furt stejně. Že... A ona zase nechce běžet. A to ovládání. Tak. Snad to stihneme. Máte něco? Nemáte určitě nic, že jo? Tak, tady musíme postavit to. Máte 4 zlaťáky. Věž budeme muset upgradenout a zeď budeme muset ještě pak dvakrát upgradenout. To je strašně zlaťáků a to my teďka nemáme. Takže ne, nemám ani na tohle. Takže asi koupíme jenom lučišníky 2. Tak, to mi přesně vystačilo. Tady máme dalšího chudáka bezprizorního. Budeme muset co? Budeme muset tady průbnout farmu, zdali nemají peníze. No, má, nechtělo se mu je. Nechtělo se mu, ale dal. Dobře, co ty? Jaký něco máš? Ty jíst nemáš normálně. Ty se flákáš celý den. Zase běží zpátky, chudáci. Tohle budeme muset taky upgradenout asi na druhou pak. Teďka je ale noc, tak teďka to nebudeme řešit. Podíváme se trošku, jdeme na předsunutý průzkum. Vidíme, zdali na nás půjdou. Pak možná na krvavý... Jo, jdou. Ne, že já blbnu s tím. Teda či zůstanu schovaný. Palte, katapult! Ne, ještě brzo. A, dobře, to byl krásný zásah teda. Vidíte to, jak jsem to hezky načasoval? Taková salva šípů. Ty kráso. Ale docela brutálně ničí tu zeď. Bude muset. Muset upgradeovat i zdi. Tady teda hlavně budem... Tady útočili, dobře. Takže jdeme... Tady už útočit nebudou, takže jdeme stavět. Tak. Ještě jdeme verbovat, tady budou už zase. Jeden tady je. Aspoň jednoho. Ty 4 došly? Došly ty 4 nebo nedošly ty 4? Nedošly ty 4, tak to je bomba teda.
je bomba. To jsem přišel o zleťáky. Dobrý, zbytek si musím nechat, protože tam jsou 4, kteří potřebují peníze. Potřebují zase přesvědčit, že teda boj proti démonům se... Oni jsou tady schovaný někde v lese normálně. Že boj proti démonům stojí za to, že musí bojovat. Kde jsou? Oni budou schovaný za těma šutrama, keříkama, já nevidím, ty bláho. Ještě tři by někdy, tady jeden, dva, tři, tak. Ale na druhou stranu běž, tam je blbče. Tak. A už mi došly zlaťáky. A tady je další, ach jo, já nemám zlato, a tam je další. Běžte, běžte, utík. Oni jsou normálně pomalí. Proč já verbu takovýhle lemrilíný? Normálně měly by být nějaká náborová kancelář, asi postavím náborovou kancelář a tam budeme dělat, testovat fyzičku a další předpoklady pro účast a setrvání v naší slavné armádě. Protože takhle by to teda nešlo, takhle by to opravdu nešlo. Oni než tam dojdou, nice. Oni než tam dojdou, tak bude zase útok, ale. No. Jo, ty jsi taky unavený. Tebe taky vyměním za novější model. Tak, potřebujeme postavit. Nemáme. Nemáme penízky na nic. Ou. Zlověstná hudba. Krvavý měsíc. Musíme uplatit bohy. A dát oběť na oltář. To pozbíráme, to by mělo stačit. Ne, on je unaven, koník je unaven, já to nestíhnu před útokem. Šup. Šup, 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 to by, ona je tady hnedka, ne, nikde. Jo, hnedka tady. Ještě, že tak. Oho, co to dělá? No, upgradeuje to lučišníky. Vy nic nemáte, oni nelovějí, oni nemůžou lovit, protože nemají... Ten má furt natažený ten luk, teda chudák, asi v křeči. Pozbíráme penízky. Problém, že na pravý straně jsem nestihl vylepšit tu zeď. Levá strana by měla být v pohodě, tam je katapult, tam je zeď, tam je spousta lučišníků. Tady to bude horší. Oh, takový salvy, tady je to v pohodě. Tak, jdeme. Co ani neopravuj, to nemá smysl. Rovnou to vylepšíme. Ježíš, ten kůň mě zrujnuje a zabije. Tak, dalšího lučišníka. A je to chtít rytíře. Už to bude chtít rytíře. Ovšem, bude to chtít peníze. A já peníze nemám. Bude to chtít tu druhou farmu, no. Ani jeden pro mě nemá nic. A proč? Počkej, dá se to dál, stojí to furt stejně, dobře. Stojí to furt stejně, což je dobré vědět. A jak to aspoň tady vykácíme třeba. Ale tady budou další lovná tá, ne, asi možná. I když zase, když to vykácím, tak to zase zmizí. Máme tady nalevo nějaký stavaře. No, jeden tady pobíhá, chudák, zmaten. Nikdo neloví. Ten má furt nataženo. Ten má nějaký posttraumatický stres. Ale penízky, super. Díkec. Co máš ještě? Ještě něco máš? Vy nic nemáte, že jo? Jste to ještě nevypěstovali. Jo, no.
Stejně, když tam teďka postavím farmu, tak nemám peníze na farmáře. Možná zatím postavíme dva farmáře. Tak ne, tak jednoho. Navíc nemáme peníze. Ale za to máme hodně lidí teďka. Tak, to je fajn. Máme hodně lidí, kteří nemají co dělat. To se vyplatí. Tak, farmáři budou aspoň tady čekat na svou příležitost. Zasít a sklidit. A přispět tak našemu království. Tak, ale sklidili. Jeden sklidil, druhý ne. A druhý taky, teďka akorát, tak super. Paráda. Tak, to znamená, že postavíme farmu. No ne teď, ale až bude ráno zase, protože teď je tady, už se stmívá. Všichni by měli zalít zpátky za hradby, dělejte, za hradby, za hradby. Nikdo mě neposlouchá tady, to je hrozný. Nikdo mě tady neposlouchá. Kdo tady nechal tu lopatu, ten Reach? Kdo to tady nechal? Ha? Furt kupovat nový nějaký nástroje. Jaký nový nářadí. Ha? Co? Je hrozný s váma. OK. Tak mezi tím teda, co je zase noc, tak naverbujeme ještě druhýho farmáře. A možná ne, možná to necháme, protože upgradenu, koupím farmu a hned ji upgradenu na druhou úroveň. Protože opravdu nechci, aby ty farmáři chodili každou noc zpátky tady sem. Protože než tam dojdou a než zase... To by bylo katastrofální. Takže tam postavíme tu druhou. Postavíme druhou farmu, nebo jako farmu druhý úrovně. A otestujeme na tom jednom farmáři, zdali pak to funguje tak, jak jsem si myslel, a to, že když zautočí, tak oni přežijou. Počkej, tady mám čtyři farmáře, každý něco dělá, každý má své políčko, nebo? Nemá, že jo? Ne, ten nemá co dělat, ten se fláká, dobře. Počkej, co dělá? Nic nedělá. Jo, dělá, on pěstuje. Tak možná to bylo jenom z důvodu, že bylo málo místa předtím. Aha, tak počkejte, tak zkusíme naverbovat ještě jednoho. Protože to nám takhle stačí, pokud to jde rozšířovat, protože místa tam máme dost. Místa máme dost. Zkusíme dalšího. A tady vylepšíme věž. Ty bláho, skoro všechny peníze nás to stálo. Vylepšíme věž. A kde je ten farmář? Tady. Ale běž, utíkej na tu farmu. Co? Tady stojíš. Možná čtyři se tam vejdou maximálně. Možná jenom čtyři. No ale místa tam je furt dost. Čili, to uvidíme. Uvidíme, jak je to rozložený, ta farma. A, takže čtyři, jasně. Dvě políčka nalevo, dvě políčka napravo asi. Dobře. Dobře, no tak mezi tím to postavíme tady. Prdíme na to, ať si lítá, hele, ať si lítá zleva doprava. Mně je to jedno. Postavíme to. Tak. Oltář zatím nebudeme řešit. No. Tady to možná zase pokácíme asi. A asi jenom jeden. Za chvilku bude noc. Každopádně, to bude pro tentokrát všechno. Já vám tedy moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Kingdom The New Lands. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.